Skiklub Strakonice uspořádal o 1. únorovém víkendu ve svém středisku na Kubově huti dvoudenní lyžařské závody. Zúčastnila se jich přesně 100 závodníků od přípravky po starší žáky. Sobotní dvoukolový závod v obřím slalomu byl součástí Tempo Tours šumavského pohárku, který je společným podnikem Západočeského a Jihočeského krajského svazu lyžařů a zároveň největší akcí pro malé lyžaře v České republice. Současně bylo toto sportovní klání přeborem Jihočeského kraje. Stavitelé trati branky umístili na obávanou střechu, což je tréninkový svah Strakonického skiklubu. Na trať se nejdříve vydali závodníci z přípravky, tedy z kategorie, ve které často startují už 4leté děti. Po předžácích a mladších žácích uzavírali startovní pole starší žákyně a žáci. Na jízdě závodníků žákovských kategorií už byla znát léta tréninku a tak možná sledujete jízdu nástupců Ondřeje Banka nebo Šárky Záhrobské. Ze skiklubu Strakonice se dnešních závodů zúčastnilo 9 závodníků, což si myslíme, že je malá reprezentace jak našeho klubu, tak města Strakonice při těchto závodech v rámci Západočeského a Jihočeského kraje. Strakonický skiklub by rozšíření členské základny v alpských disciplínách určitě uvítal. Vždyť Kubova huť, která je základnou strakonických lyžařů už několik desítek let, je vzdálená pouhých 40 kilometrů a pro lyžování jsou zde v zimních měsících většinou ideální podmínky. Skiklub Strakonice rád přivítá nové zájemce o tento sport již od raného věku. Rodiče můžou využít kvalitní zázemí na Kubově huti. V neděli 7. února se jako samostatný závod jel dvoukolový slalom. Čas úvodního kola se pak spolu s výsledky prvního kola sobotního obřího slalomu započítával také do alpské kombinace. Přestože byl cíl tentokrát umístěn ještě nad posledním zlomem, neubralo to na náročnosti slalomu a vyskytlo se několik diskvalifikací za neprojeté branky. Každopádně úsilím pořadatelů se ve spolupráci s obcí podařilo připravit na oba dny kvalitní trať, aniž by tím zatížili provoz veřejné sjezdovky pod Obrovcem. Skiklub Strakonice se podílí na provozu areálu na Kubově huti. Středisko Kubova huť je možná malinko opomíjeno strakonickými lyžaři, ale nabízí velmi srovnatelné služby s velkými středisky a klidné lyžování, které toto středisko poskytuje, si myslím, že je vyhledávané v současné době nejvíce. A výsledky? Strakoniští měli na stupních vítězů v krajských přeborech hned 5 zástupců. Mladší žák Jiří Voráček se stal krajským přeborníkem ve slalomu. V obřím slalomu a v kombinaci obsadil 2. místo. Mladší žačka Karolína Javůrková získala titul přebornice v obřím slalomu, zatímco v kombinaci vybojovala 2. místo. Na stupně vítězů v některé z disciplín dosáhly ještě předžačka Kateřina Šimková, starší žačka Markéta Novotná a Filip Zelinka z přípravky.